Poradím ti, jak díky ročnímu zúčtování daně můžeš od státu získat nějaké peníze zpět. Roční zúčtování daně je obdoba daňového přiznání pro zaměstnané. Je to forma zúčtování zaplacených daní za kalendářní rok, kterou ti provede mzdová účtárna tvého zaměstnavatele. Zatímco některé slevy si uplatníš v každoměsíční výplatě, jako například slevu na poplatníka, neplatí to však ale o všech slevách. Některé slevy, jako je sleva na manželku či školkovné, nebo odečitatelné položky, jako jsou dary a příspěvky na životní či penzijní pojištění, si můžete odečíst jen jednou za rok. Je třeba je tedy doložit mzdové účtárně k ročnímu zúčtování. Nezapomeň tedy mzdové účtárně do půlky února doložit všechny potřebné dokumenty. Jinak se připravíš o peníze. Dej follow pro další tipy.